Dovolte mi, aby vás přivítal na dnešní cestě do Portugalska a Španělska. Vyjeli jsme vlastně už včera, protože dneska máme tady už světlo ráno, a včera jsme vyjížděli v odpoledních hodinách, to bylo 26. května, přes Brno, Mikulov, Vídeň, a teď jsme přijeli už do Gracu a odbočili jsme směrem do Itálie. No a teď se jedeme vlastně pořád, dá se říct, skoro non-stop. Po 3 hodinách přestávku, nejen pro řidiče, ale taky samozřejmě i pro nás. A jedeme na italské Alpy. Počasí zatím není nic moc. Když jsme vyjížděli, pršelo strašně a nyní poprchá a je docela nepříjemně chladno. Ale jak říká náš průvodce, určitě nás to za chvilku potěší pěkné počasí u moře. Abych nezapomněl představit našeho průvodce, je to pan doktor Libor Bureš, zvaný také Libor Vsacan Bureš. Kromě toho, že nás bude provázet po celou dobu tohoto zájezdu, tak takže i majitelem celé této cestovní kanceláře. Pomalu se dostáváme z těchto hor k moři, dá se říct k moři italskému, a takže i možná i ten celkový ráz kolem nás se mění. Ještě jednou, kteří stěžovali, že to bylo krátce, tak ještě jednou. To pobřeží v těchto místech, co jedeme, je dost takové zajímavé v tom, že tady nenajdete někde dole nějaké obrovské pláže, až na malé výjimky. Je to, z těch hor zbíhají takové hluboké údolí, jak si můžete všimnout, vždycky prostě v tom údolíčku dole u moře nějaká vesnice nebo městečko. Tady třeba prostě takové údolí na Roklína. A tak se to střídá prostě hory a údolí. Francouzskou Rivieru, tak je to klima takové, že i vlastně Neiskan, Monte Carlo jsou celoročně otevřená letoviska. Koupat se nedá v moři, ale prostě to příjemné klima, slaná voda, z toho dělá vlastně léčebné lázně. Tady, co se týká stravy, ale se živí tady rybolovem, turistickým ruchem, samozřejmě námořní plavbou a tak dál, ale potom, jak se budeme přibližovat k Ventimiglia, cením nebo někdy teda nějakým myslený nebo nešťastnou náhodou. Tady třeba vidíte, ono už to je, jakoby, není to už černé, ale prostě požár, který byl třeba před 2 lety. Naše cesta povede nadále kolem pobřeží italském i potom Francii, kolem, nebo přes Azurové pobřeží, kolem Monte Carla, Nice a Cannes a pojedeme až do Marseille, kde bychom se měli ubytovat. Vlastně tím projížděním touto krajinou jsme přejeli přes 120 tunelů a různých nadjezdů. Takže už jsme vlastně, dá se říct, v té lepší části, nebo hezčí části. No a jsme ve Francii. Monte Carlo se nachází
za tím kopcem, za tou skálou obrovskou. A leží taky na skále. Monte Carlo je Monaco je samostatný stát, jehož jednou částí je Monte Carlo, co je město. Monaco má prakticky tři města, i když všechno dohromady je spojeno a dneska se říká Monaco, Monte Carlo, ale Monte Carlo je jenom jedna. Největší středisko na francouzské riviéře jsou to mondénní lázně, které tady je paradox, že hlavně jsou okupovány v zimě. Ne, že by v létě byly prázdné, ale v zimě přijíždí ještě více turistů, protože tam je příjemné klima, nejedou tady za koupání v moři, ale za prostě příjemným prostředím, pokud na to mají. Jsou už z doby řecké kolonizace. Potom tady přišli Římané a nakonec vlastně dostalo středověkým městem, přístavem. I dneska je dnes přístav, ne tak významný jako Marseille nebo Toulon, ale taky to je přístav. Ale hlavně tady je to letiště, o kterém jsem mluvil, které přiváží ty klienty na celé Azurové pobřeží. Aristokracie, která jezdila do Nice, tak začala, tak si vybrala něco jiného, začaly se tady stavět také hotely a díky tomu vznikla proslulost Cannes, protože Cannes do té doby bylo rybářské. Aix-en-Provence. Stojíme právě před sochou krále René, syna Ludvíka II., za jehož vlády došlo k největšímu rozkvětu tohoto města. Když už jsme tady, tak vás zvu na malou procházku. Víc toho za hodinu nestihnem. Nadýchnem se zhluboka čerstvého jarního francouzského ovzduší. Toto město Aix-en-Provence má víc než 140 tisíc obyvatel, z nich jen 40 tisíc tvoří mladí studenti. Proto když se podíváme kolem dokola, vidíme spoustu mladých tváří. Toto univerzitní město je zaměřeno hlavně na matematiku, informatiku a ekonomiku. A to z několika důvodů, tedy hlavně z těch důvodů, že je zde spoustu špičkových podniků, které právě vynikají v oblastech elektroniky, telekomunikací nebo letectví, které mají svá vlastní výzkumná centra. Město Aix-en-Provence je největším výrobcem helikopter na světě, takzvané
pod značkou Eurocopter, což jsou tedy určitě takové ty záchranné malé helikoptery. Pokud se podíváme na takové významné osobnosti, Provence, patří se třeba Paul Cézanne. Je to jeho rodný dům. I chodníky a stezky, které miloval, jsou zde vyznačeny. Nedaleko odtud žil také Pablo Picasso. V roce 1940 zde pobýval taktéž i český Bohuslav Martinů, skladatel, anebo také Jiří Mucha, anebo také i malíř Otakar Kubín. A to je pro dnešek všechno. A protože už jsme trošku unavení, jedeme rychle na hotel, který má být někde poblíž letiště v Marseille. Pro dnešek se rozloučíme a jedeme do hotelu Formule 1. Vesnička, no. Zhluk restaurací, kde běžné je, že oni lodičkou v poledne zavřou třeba holičství. Já jsem tam mluvil s jedním holičem, který prostě zavře chrám, jede lodičkou, protože tam dávají dobré ryby a různé mořské živočichy, tak tam si poobědvá a jede zpátky. Taky jsme tam několikrát byli, ale v rámci tohoto programu, kde prostě máme naším cílem je Španělsko, Portugalsko, tak to nejde. Ono ty lodičky jezdí tuto dobu ještě ne tak často a je to takové složitější. Na tom ostrově If, jenom abyste věděli, je pevnost, kterou uvidíme z nadhledu. A jinak nic, takže když jsme tam byli třeba v létě, a bylo vedro, tak je to sice nádherné být tam, vidět to, ale potom, když jsme čekali hodinu na loď, než připlula, tak to bylo nesmyslitelné vedro, není se kam schovat. To je zátoka marseillského přístavu, ale další část přístavu potom je tam za těmi kopečky nízkými, kde nevidíme, tam jsou rafinerie a tam je přístav pro tekutá paliva. Marseille také, jak vidíte, tady tu osobní loď, ten cruiser, tak z Marseille také vyplouvají linkové lodě osobní do různých přístavů Středomoří, na Maltu, Korzika, Sardinie, ale třeba i do Tunisu, do Alžíru a podobně. Nejrušnější ulicí a jakousi hlavní třídou Marseille je ulice, která se jmenuje Canabie. Canabie znamená konopí, čili ta ulice se jmenuje Konopná. A protože se tam dělali provazy na lodě, tam se vyráběly i lodní provazy, takže Konopná ulice, ne protože se tam obchodovalo s drogami, s konopím, ale možná to má následnost, protože Marseille je opravdu tedy jedním z míst, kde se obchoduje ve velkém, ne tady, že si dávají jedny nějaké cigarety, ale prostě tady ty mafie americké, sicilské a jiné a prostě ti drogoví díleři si tady podávají podle mě ruce. Jak už jsem říkal, myslím, tak spousta filmů, různých detektivních a takových. Nejznámější je francouzská spojka Jim Hackman. No a pak já vždycky si vzpomenu na film jiný a nevím, jak se jmenoval, ale myslím, jsme Matouš a ten druhej. Šimon a Matouš jedou na Rivieru. Mám pocit, protože tam se odehrávalo, jak oni jeli, vezli ten nákladák a nějakou tu tetičku hledali, která nebyla, že? Jestli si pamatujete, přijeli do Marse a jezdili těma ulicema marsejským a potom on se tam seznámil, ten jeden s nějakou ženskou a řekl, že to je jeho teta, nějak to bylo. Takže tam se taky mohli vidět Marseille. Kromě toho přístavu, kde se budeme pohybovat, který má jakousi fazónu pro nás jako turisty, tak ty ulice potom jsou dosti zoufalé kolem. My projdeme část uliček, jestliže budeme z katedrály dolů, tam už je vidět katedrála Panny Marie na stráži. Saint-Marie de la Garde,
Pana Marie na stráži nebo Pana Maria, Marie strážná. Koupání, pokud by se někdo ptal, kde se tady dá koupat, jako, tak tady se nedá koupat nikde, protože tady je přístav, ale nádherné pláže jsou na tom Friulu. Teď tam je loď a vedle té lodi je ostrov If. Vidíte ho, tam pevnost. A tam to velké, tak to je ten ostrov Friul. Tam vzadu, ale... Kde? Vzadu, vzadu. Kde za zadním? Však ta je loď, tak to, ta pevnost to je If. Ne, a tam dále je to za tu velkou. To je ta malinká pevnost. Teď nevidím. Teď před náma přímo. Před náma je If a to velké je Friul. A nic jiného tam není, tam je nějaké malý skalisko vedle Friulu. Ale tak to, no tak to už prosím vás mě neskoušejte to. To je, ten ostrov se jmenuje, ten se jmenuje Sváteční. Tam Monte Cristo nebyl. Ne, já to beru, berte to v legraci, akorát to jsou. Otázky, které mě nezaskočí, protože... Ale zaskočilo mě, že tady je tato budova. To mě teda zaskočilo. Já jsem tady byl před rokem dvakrát za sebou. Jednou při portugalském zájezdu, jednou na Malorku a toto se stavělo. Tak to mě zaskočilo a to nevím, co je. To jste mi dostali, ale tam ten ostrov mě zajímá. Divá gom se. Tak. Divá gom. Ano. Nápis je tam. Divá gom. Já jsem měl spolužáka, který se na vysoké učil a zkoušel marxismus, leninismus, že? Nebo takové ty, jako, tyto vědy. A on byl šílený ranař, taky vypadl potom ze školy. Tak na otázku, kdo je prvním nebo generálním tajemníkem čínské komunistické strany, tak takhle se zamyslel jako a říká ping-pong. No, a to bylo vyřízeno. Takže tam je nějaký ostrov. Vůbec neřeším. No a tady, jak jsem říkal, to je to, co prostě tady každé ráno, že každá vteřina při tom odjezdu je dobrá, protože teď se to začne tady natláčet. Většinou se v úřadech a v obchodech začíná v 8 nebo v 9 a oni už teď ti lidé prostě jedou, aby se tam dostali. No a my touto ulici zase pojedeme zpátky na výjezd, ono už to v tu dobu, kdy pojedeme, by nemělo být zacpané. Takže Notre Dame de la Garde. Já jsem říkal jsem Mary, tak Notre Dame. Notre Dame de la Garde se jmenuje katedrála. Pany Marie strážné, nebo někde se to překládá Pany Marie na stráži. Až ji uvidíme zblízka, tak je postavena v takzvaném románsko-byzantském slohu, což byl takový, nechci říct paskvil, ale prostě taková návrat do minulosti. Byl to sloh, kterým se stavilo v 19. století, to znamená, ta katedrála není nijak stará. Jestli jste byli v Paříži, tak Sacré-Cœur je v podobném stylu románsko a byzantském. Tady ty budovy nalevo jsou opravovány, jsou tam dneska různé úřady a podobně, my pak pojedeme po druhé straně, že to je jednosměrné tady. A to byly vlastně přístavní budovy, že? To je vidět, že to byly sklady a prostě přístavní budovy marsejského přístavu. Já tady jezdím už 20 let. Každým rokem aspoň jednou se tady člověk dostane, minimálně. A můžu vám říct, že celých 20 let je to tady staveniště. Takže pořád se někde něco opravuje, někde něco rozšiřuje silnice, opravují tady ty domy, rozšiřují se mola pro přistávání těch lodí. Čili tady nikdy nebylo to dostavěno zatím. Nová bazilika. Oni tomu tak, to je nová bazilika, protože kousek vedle ní, ale tam je staveniště, je takzvaná stará bazilika. Je to zase kostel z toho 19. století, to je opět to byzantsko-románské, čili takové ty kruhové oblouky a kopule. A
já jsem tam nikdy nebyl, protože vždycky to bylo takto někde obšancované. Až pojedeme tam potom po té druhé straně, tak uvidíme tu starou, to je takový malý kostel. Středověký. Tady je stanovec. Svatý Jan, pevnost svatého Jana, která hlídala vlastně vstup do přístavu. Celnice, tady ta nízká budova, to byla vlastně celnice přístavní. A teď jsme ve starém městě, toto je starý přístav, tomu říkají. Taková zátoka, která je plná jachet. Ano? Rana brada, tady byla bum. A tady tato čtvrť vlevo, kde vidíte poměrně jako moderní domy všechno, že? To jsou 20. století, že to je dost. My teď objedeme, vidíte, že ještě to Marseille tady v tom přístavu spí, ty hospody jsou ještě mrtvé, ale až potom půjdeme zpátky dolů od katedrály, tak už tady bude živo. Takže prosím vás ještě jednou, kdyby se někdo úplně ztratil, protože my společně dojdeme až sem od té katedrály, tak potom po této straně toho přístavu až vlastně k tam té velké obrovské zdi té pevnosti svatého Jana. Nemůžete se ztratit. Troufnu si říct, i když centrum té moderní Marseille je jako jinde, takové prostě to obchodní a podobně, tak toto, že je centrum Marseille, protože je tady vlevo ta ulice, teď, co tady tato, to je ta Canabie, teď jsme na její úrovni. To je taková třída obrovská, takový Václavák jejich. Můžete potom, až si dáme chvilku volno, se projít, ale nic na ní není zvláštního, opravdu nic. Je to prostě taková hlavní ulice, takzvaná Konopná, která je hlavní třídou Marseille a vede přímo do toho přístavu. Tady kousek, jak je Tonic Hotel před námi napsáno, tak tam je potom opera. No, nechci říct nezajímavá, ale prostě budova opery. Tady je pošta, kousek. Tady na té ulici potom je námořní muzeum na té Canabie. No a odtud, tady z toho, od těchto mol, vyjíždějí právě takové výletní lodě, právě na ty Kalanče, tam je, když se ohlednete, tak máte napsáno www.cruisesmarseille Kalanches, jo? Takže takové lodičky různého typu vyjíždějí na dvouhodinové, tříhodinové, celodenní výlety do těch Kalanč. To jsou takové ty skalní útvary, objíždí se, jsou tam různé zátoky, jeskýnky a podobně, koupání, potápění. No a my teď jedeme, opravdu známe i pan šofér, i já známe Marseille dokonale, ale tady vždycky já aspoň osobně jedu s tím, aby jsme to správně všechno trefili, protože uvidíte, kudyma se budeme dostávat nahoru té katedrále. Dělám to proto, abych vám ušetřil cestu do kopce. Chodili jsme i pěšky, ale je to zbytečně, je to jako únavné a my navíc máme tolik času, že by nám to sebralo dost času potom, který budeme potřebovat. My potom sejdeme tady někde, jak teď zrovna jsme, budeme tady na tom nábřeží a obejdete si, dáme si volno, tady pak už budou rybáři prodávat ryby a potom půjdete tam k té pevnosti na odjezd. Zatím neříkám v kolik, podle toho, kdy přistaneme nahoře. Tady všude, my tady projdeme těma uličkama, vlevo jsou hospody. V Marseille se prodává jedna místní specialita, ona se prodává teda i jinde, ale je to z Marseille. Polévka, která se jmenuje bouillabaisse. Bouillabaisse. Je to polévka, ve které se vyvaří všechny ty mořské potvory, které se nachytají, ryby, raci, škeble, ústřice, krevety a podobně. Je to polévka, která dneska už to je trošku turistická atrakce, dříve to bylo to, že ti rybáři prostě co nachytali, tak hodili do hrnce, ale dneska to se z toho stala taková jako specialita místní, takže porce té polévky, však uvidíte sami potom na těch reklamních štítech, tak stojí často víc, než když si dáte menu.
jo, když celé jídlo. Je to specialita její, oni na to hrajou, že ti turisté to chcou ochutnat. Je to polévka, velmi taková jako silná, takže se říká, že když prostě večer zabarabujete trochu, takže vás postaví na nohy. Protože pravda, jsem to zkusil. Schválně jsem odstoupil to první, abych mohl to druhé. Tak člověk musí vědět všechno. A pak doporučit, že jo. Ale co, víte, co to pak vidíte, jak bolí hlava, když člověk musí takové testy podstoupit? My teď jedeme opravdu na tu pevnost tady nahoře, na kterou je takový krkolomný výjezd. Teď pochádně se do tu. No, tam to je jedno, no, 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 jsem ti říkal, tam to máš ne, aj na těch. Do tunelu, aby nebyl. No však, já vím, ale tam to bylo i na těch. Toto už mělo směrovat jenom k odpočinku. Tam vidíte tu pevnost svatého Jana, nádherně. A tady pod námi vede tunel. Protože tam po pobřeží vede silnice. A vede tunel Johna Fitzgeralda Kennedyho se jmenuje. Ta druhá pevnost, která je tady na této straně, kterou teď takhle můžete tady vidět, tak se jmenuje tady za námi, je pevnost svatého Mikuláše, čili svatého Mikuláše, St. Nicholas a svatého Jana. Je to tady, jo? My s panem šoferem musíme si trochu hlídat už to vnímat tu atmosféru, že pro procházení kostelu je tady spousta muzeí zajímavých, to ano, ale zase to už je specializace. V průvodci možná někde v nějakém, jestli máte sebou, tak možná se dočtete, že to vede pod katedrálu. Ano, tady jezdí trolejbusy, tady po této, tady jsou dráty nad náma, takže... To je vlastně protipol té staré Marseille, která byla vybombardována, to je na druhé straně toho starého přístavu. Už nedoběhne. To dojde. Ještě další projede. Takže my jedeme sice do kopce, ale teď jedeme z kopce. Už necouvají už jeti. Protože kačo. To ne, jinak to nejde. Pro mě osobně v Marseille jsou dvě věci. My teda tu jednu absolvujeme. Pro mě osobně v Marseille je pohled z katedrály na město. To je to, co jakoby, nestačí, ale to, co je ten základ. A druhá věc jsou ty eventuální najíci, takhle to bude no, no, složit. Ještě tak já vím, ale jednak to je proti směru. Ten si stoupne do křižovatky. No a tady už jsme snad zvítězili, to je taková kritická otáčka a teď už jedeme nahoru. Dáme si nahoře volno, prohlédněte si katedrálu. Jedeme prosím vás tam, kde jako můžeme jet auto, abyste někteří měli představu, že si tady vymetáme ty nejhorší ulice, ale je to teda krkolomné pro řidiče, protože vidíte nastavěná auta a už ale to je v pořádku. Mě to připomíná trochu Ateny s tím, že jsou trošku ty kopečky kolem dokola, všechno směřuje k moři.
místo, kde se sejdeme, vidíte, jo? Jo. Tam, jak je ta ulice, jde tam teď auto, tak tam prostě u té zdi, že tam pak dál už je to stavější. Jdeme tedy nahoru. 10 metrů, výš ta rampy, protože tady toto je rampa uměle vybudovaná vlastně. 13 metrů, na tom stojí věž, vysoká 41 metrů, výška toho piedestálu té sochy, čili takového toho sloupovi, je 12 metrů a výška sochy 11 metrů 20. Ano? Takže tady vidíte tu odlouknutou skálu, že to stojí opravdu na takovém výběžku. V tom centru města nejvyšší skála, 143 metrů nad mořem. Tady potom, to je vlastně, když to tak vezmu, to je z východu přijíždí tady ty silnice všechny sem, dálnice, kde jsme byli, tak tam jde dál. A tady se to stahuje do takzvaného Kennedyho tunelu, který začíná tam, tady někde pod nama a jede a vyjede tam na druhé straně, čili on podjede ten starý přístav. To je dost důležité, jako pro ty, kteří nechtějí do Marseille, ale dost důležité se do něho netrefit ti, kteří chtějí, nechtějí vyjet z Marseille, protože když najedete do tunelu, tak vás to vyjede úplně jinde, konec. Tady potom jezdí ty výlety. Tady, tam až za ten výběžek, to jsou ty kalanče, to jsou takové skalní útvary, křišťálově čistá voda, potápění, plavání a tam jezdí obyvatelé na různé plážičky. Takže to je vždycky pobřeží skalnaté a mezi tím malá pláž, to je to samé na tom Frilu, tam jsou takové opravdu malinké plážičky, kde písčíte, kde se můžete vykoupat a hlavně dobré hospodářství. Bazilika Notre-Dame de la Garde je postavená v takém neobyzantském slohu. Nachází se na nejvyšším bodě Marseille, to je 162 metrů nad mořem. Probíhají zde každoročně poutě 15. srpna. Byla postavena architektem Esparidim. Mozaiky byly renovovány před několika roky. Bazilika se skládá ze dvou částí. Menší krypta postavená na základech, které byly vyhloubeny ve skále v románském stylu v 16. století, a horní část zdobená mozaikami, zejména zeleným vápencem z okolí Florencie. Socha Panny Marie na věži zvonice je vysoká 11,2 metry a je zhotovená z mědi pozlacené listovým zlatem. Je tradičně považována jako strážce a ochránce města, takzvaná La Bonne Mère. Marseille je hlavní město Provence, je po Paříži hned druhé největší město Francie. Má 1 605 000 obyvatel, žije zde mnoho národností, jako jsou třeba Arabové, Afričané a jiné národnosti z okolí. Je to nejvýznamnější francouzský přístav. Do přístavu. Tady vidíme tu nádheru ryby, obrovského rybího výběru. Právě ulovené ryby čerstvé jsou zde nabízeny. Skutečně obrovské výběru. Přiznám se, že jsem mnohé tady takové to ještě neviděl.
Un peu moins de faire semblant. Třeba zvláštní ryba, kterou tady ten pán právě čistí. A myslím si, že ještě stále živá. Konici, mořský koník, hvězdice, chobotnice, přístav Marseille a naši další zastávkou bude Carcassonne. Toto je město Carcassonne. Patří k nejzachovalejším středověkým pevnostním městům v celé Evropě. V roce 1997 bylo zařazeno na seznam kulturních památek organizace UNESCO. Je zajímavé, že se podařilo zachovat toto středověké město do dnešní doby. Když se podívám z hradeb, vidíme město La Bastide Saint-Louis, vznikle v roce 1262, které se silně rozvíjelo a staré město Carcassonne sloužilo potom už jako taková královská pevnost. Byly obnoveny chátrající zdi a přistavené druhé vnější hradby a tak získalo město pověst nedobytnosti. Je zajímavý i vznik názvu, že takový nebývá ve Francii obvyklý. V 8. století král Karel Veliký oblehal již 5. rokem toto město. Tomu docházely zásoby a obyvatelstvu nezbývalo nic, než se brzy vzdát. Hradní paní Carcass byla ženou krále saracánského krále Baláka. Aby hrad zachránila, uchýlala se k lsti. Z posledních zásob nechala vykrmit prase, a když bylo dostatečně tlusté, zhodila jej z hradeb přímo před krále Karla Velikého. Oblehatelé
kteří již byli sami na hranici vyčerpání a tak si při pohledu na vykrmené zvíře mysleli, že na hradě je jídla dost. Zdrceně se obrátili na cestu domů. Rozradostnělá paní Karkas nechala zaznít všechny zvony. Karlovo vojsko si na odchodu jen povzdechlo. Paní Karkas zvoní, co znamená dáme Karkas zóne. A tak bylo město pojmenováno Karkasone. A tak je to samozřejmě pouze legenda. No, pěkní koničci a i pěkné město. A jsme opět na cestě. Když se podíváme vlevo, vidíme krásně bílé, ještě zasněžené Pyreneje a blížíme se do Lourdes. Lourdes jsou vlastně takovou vstupní branou do Pyreneji, ale mnohem známějším jsou jako poutní místo věřících. Hovoří se zde o lurdském zázraku. V roce 1858 14-letá Bernardeta Subirius šla, nebo sbírala za městem dříví a náhle se jí před nedalekou jeskyní zjevila Panna Maria. Od tohoto prvního zjevení ji viděla Bernardeta ještě 17krát, po dobu 17 dnů ve společnosti různých lidí, ale viděla ji pouze ona. Při jednom setkání ji Panna Maria požádala, aby vyhloubila malou jamku, z které potom ji začala postupně se vylévat voda. Bernardeta se ji napila a Panna Maria ji oznámila, že voda je léčivá. Voda pramení v jeskyni, kterou jsme už viděli, a odtud se rozvádí potrubím do těchto kohoutků, které jsme právě viděli, a zároveň i do budovy, kde se provádí potom léčba vodou. Bernardeta se snažila dlouhá léta zlegalizovat tento zázrak, vybudovat zde svatyni, jak si to přála Panna Maria, kterou by mohli věřící navštěvovat. Tehdejší představitelé církve zázraku příliš nevěřili, nefandili a jali se zázrak prověřovat. Posléze potom požádali císaře Napoleona III., aby zázrak potvrdil a zlegalizoval. Mezitím bylo potvrzeno, že voda je skutečně léčivá a od té doby sem přichází nemocní z celé Francie a vlastně více než tisíce lidí bylo zázračně způsobem uzdraveno z těžkých nemocí. Jak je vidět i výsledky zázraku v podobě postavených chrámů, jak jsme slyšeli ty zvony, ty byly z baziliky neposkvrněného početí Panny Marie, ta bazilika nad vodou, v gotickém slohu pod bazilikou je růžencový kostel, v byzantském slohu, naproti přes vodu jsou potom kláštery, nemocnice pro nemocné, různé kaple. V tomto areálu jsou ještě podzemní bazilika s kapacitou až 25 000 osob najednou. A pak je tady kostel, který je tady přes tuhle vodu napravo, to je kostel svaté Bernardety. Je to moderní kostel, který se vyznačuje tím, že má posuvné stěny a může se přizpůsobit počtu lidí. Bernardeta Subirusová umírá pouhých 21 roků po zjevení Panny Marie a její tělo zůstalo vlastně v neporušeném stavu uloženo a je pohřbená nebo uložena v nedalekém klášteře Nevers v takové skleněné rakvi. Umřela 16. dubna 1879 a tak to vypadá, jako by právě usnula. Přitom vlastně prvních 46 roků po smrti byla pohřbena v zemi. Vůbec nějak
nemufikována, neupravenována nic. Dnes je to víc než 130 roků po smrti a tělo má neporušené, včetně pleti, nechtů, vlasů, řas a dokonce všech vnitřních orgánů. Dnes, dle posledního ohledání, to bylo v roce 2008, bylo zjištěno, že opravdu vše zůstává tak, jak to bylo předtím. Její tělo nepatrné velikosti jen 142 cm byla během svého života velmi nemocná, trpěla tuberkulózou a gangrenou snětí. Její tělo je dneska zachovalo již než bylo před smrtí. A pokud se na ní podívám, opravdu vypadá, jako kdyby právě usnula. Vida, jak nám krásně uběhl podvečer v Lourdech. No a i tady vlastně před hotelem lourdským. O, ty nás zveš dál, že by na večeři. Prima. Aha. A jak to dopadne? Je večer, pomalu se stmívá, všechno se zde chystá na večerní procesy se svíčkama. No a pro nás to bude opět jeden den ukončen. Musíme se odebrat na ubytování do hotelu. Opouštíme Lourdy a třeba se někdy opět tady setkáme. Prvním cílem dnešního dne, hned po překročení pomyslné hranice mezi Francií a Španělskem, bude město San Sebastián. Obrovské sestavy prostě tady v San Sebastián na těch okrajových částech. Tady je řeka, která se jmenuje Urumea, která se táhne vlastně až do moře, prostě tam do centra města, čili rozděluje to město jakoby na dvě části. Bývají velké rozdíly mezi přílivem a odlivem, takže teď je vidět, že je odliv, protože tam je spousta bahna na krajích té řeky. Nacházíme se jen pouze asi 20 km od francouzské hranice. Toto město leží na pobřeží Biskajského zálivu u Atlantického oceánu. Je hlavním městem Gipuzkoa, což je autonomní jakové společenství v Baskicku. No a tady je Sebastián, to místo, kde my tady takhle nějak prokličkujeme a vystoupíme u Parčíku, kde potom zase budeme čekat na autobus. Tady už je ústí do moře za tím mostem s těmi sloupy bílými, tak už vlastně je moře, oceán. Tam je festivalová hala a tady je potom opera, tady na levé straně vyčuhuje opera, divadlo a opera. A zabočíme a tam prokličkujeme trošku a budeme v centru. Vidíte, že tam je McDonald's, takové butikové centrum by se dalo říct, takže už to nemá vůbec tu fazonu, nestojí za to tam ani chodit. Tady je takový nádherný park, u kterého právě zastavíme a před námi je Dobrý pastýř. Katedrála u Dobrého pastýře, vidíte, že to je takový kostelík. Pláž La Concha je údajně nejproslulejší pláž ve Španělsku. Nachází se tady na severu země v tomto autonomním společenství Baskicko na pobřeží Atlantiku v letovisku San Sebastián. La Concha disponuje jemným žlutým pískem a moře je tu čisté. Pláž je dlouhá 1350 metrů až 40 metrů široká. Dali si s tím práci, údajně teda jako chtěli napodobit ten starý rybářský přístav, kde dole v takovém podloubí, to tam uvidíme, jsou taky restaurace, hlavně rybí restaurace a teď tam je zavřeno, ale potom odpoledne tam to je plno, v tom podloubí ti rybáři přímo prodávají potom
No a tady jsme na hraně toho starého města pod kopcem, které celé zhořelo v tom 18. století, takže taky znovu postaveno. Před námi je bazilika Panny Marie. Je to barokní stavba. Stojíme před hlavním vchodem, který je umístěn mezi dvěma věžemi a vypadá, když takový nějaký oltářní obraz s zmučenou postavou svatého Šebestiána a papežskými symboly, které prokazují status menší baziliky. Říkají konsty, zkráceně. Toto je původní radnice, dneska už je úplně jinde, moderní. A jsme na typicky španělském náměstí, co se týká jeho konfigurace. Toto je dost, je to uzavřené náměstí vždycky, obdélník nebo čtverec. Kolem dokola bývají podloubí, nebo má být podloubí, když to má být typicky španělské. A nahoře jsou buď balkony, nebo takové balkony, balkony je ojedinělý, to jsou takové ty terasy vlastně, jak to nazvat. Ta čísla znamenala pořadí, to bylo jak divadlo, protože tady se odehrávaly bičí zápasy. Dřív než byly koridy, tak tady se odehrávaly bičí zápasy a jiné radovánky, jako například popravy, a podobně. Takže to znamenalo vlastně pořadí, které si ti lidé koupili. A co tam teda bylo, když tam mohl někdo přijít? Na ty balkony se mohlo, tam bydleli, to byly bohaté měšťanské, na ty balkony v té chvíli se mohlo a byla to pořadí prostě pro, tak jak divadlo. Čili to je typické španělské náměstí, jedním z typických, anebo úplně nejkrásnějších je Plaza Mayor, potom uvidíme v Madridu. Bohužel tady si splávek. Když je odliv, tak ta voda nemůže dál, ale když je příliv, tak to zvedne třeba o 2 až 3 metry a ty vlny potom jdou daleko do vnitrozemí. Dneska nejsou to žádné vlny to navíc, takže když jsou ty velké vlny, tak to tady příští a jde to prostě kilometr klidně, vidíte ty vlny zpátky. Toto je festivalová hala, dějiště těch filmových festivalů, známých na řeka Urumea. Tady pak je ta promenáda kolem celého toho kopce. Úzková placa. Ale jak jsem říkal, pokud byste měli nějaký plánek, tak to vůbec nesouhlasím s ničím, protože to náměstí se jmenovalo španělsky jinak a oni to celé přetloukli ty cedule a dneska si to nikdo nevyzná. Jenom oni. Ale to je jedno, je to takové tiché náměstí, uprostřed města, parčík, krásné palmy, květinová úprava, je to nějaké květinové hodiny dokonce. Projdeme tím náměstí na druhou stranu a budeme už tak udělat. Katedrála Dobrého pastýře, tam pokud dohlédnete za tím stánkem, tak jsou hodiny a průčelí té barokní velkého kostela Panny Marie. Naposledy. Otče náš, jíže jsi na nebesiech, da svatíca imя Tvoje, da príjde Царствие Tvoje, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб
наш насущный дашь нам несть, и остави нам долги наша, я, Боже, и мы оставляем должником нашим. Теперь трошку розтилені в подобі колоточу. Ну, а йдемо далі. Tady opět trošku klid. Park. A teď se musíme dostat až na tuto horu autobusem. Je to hora nazvaná Monte Igleu. Při pohledu z této hory se nám naskýtá fantastické panoráma na celou pláž La Concha, která se jeví jak když taková mořská škeble, a vlastně i celé město San Sebastián. Když se podíváme dále do dálky, vidíme vlastně Atlantický oceán. Celé město San Sebastián s touto pláží vlastně jako kdyby vnoženo do pohoří Pireneje a chráněno je tak před vlivem moře i severních větrů. Město Bilbao je největší město v Baskicku, v autonomním společenství severního Španělska, leží tedy v Biskajském zálivu na řece Nervión. Guggenheimovo muzeum Bilbao je muzeum moderního umění. Bylo vystaveno roku 1997 v průmyslové části města uprostřed loděnic, doků a ocelářských továren podle projektu a vítězného návrhu z mezinárodní architektonické soutěže kanadsko-amerického architekta Franka Gehryho. Plány byly vypracovány výhradně pomocí počítačového programu pro modelování CITAA. Díky tomu bylo možné vyprojektovat tvary, které by byly tradičně nerealizovatelné. Futuristická stavba zrcadlící se ve vodní hladině řeky Nervión a připomínající svým tvarem loď kombinuje rovné a převládající zakřivené tvary mezi pláštěm budovy pokrytým titanem jsou umístěny prosklené plochy. Jako další stavební materiál byl použit vápenec. Muzeum zcela postrádá střechu v takovém běžném obvyklém tvaru. Stále sbírky muzea zahrnují umělecká díla významných umělců druhé poloviny 20. století, mimo jiné Andyho Warhola, Rosenquista, De Kooninga, Anthony Tables a dalších. Kromě toho jsou zde pravidelně pořádány výstavy španělských i zahraničních umělců. V budově muzea je dále restaurace zaměřená na baskickou kuchyni. Good morning, Mr. Charles. Here's your morning paper. Now you have a nice day, you hear? That's Mr. Creel, the legend. It happens all over town with the rich, the poor, the healthy, the sick, the young, the old. You know, a few years ago,
people never locked their doors. Everybody knew everybody, and a friend was always welcome. No appointment needed. You just knocked and walked in. And that was always a big welcome. So glad to see you. Come on in and we can have Dostáváme se pomalu ven z Bilbao, z největšího přístavu západního pobřeží Atlantiku, Španělska. A počasí nám nepřeje. Jdeme směrem do vnitrozemí, jdeme do Reynosy, kde byl ubytování v hotelu Vejo. Dnes máme za sebou čtvrtý den našeho putování a první den pobytu ve Španělsku za sebou. Máme spoustu zážitků a tak bude nejlépe, když si půjdeme chvilku odpočinout. Santillana de Mar je městečko, ve kterém se právě nacházíme. Je to takové opravdu starobylé španělské městečko, ve kterém se zastavil čas s nádhernou architekturou. Jeho název, nebo říká se také, že to je město tří lží, protože jméno Santillana del Mar není ani svatý, od slova svatý santo, není ani ploché jako lana a nemá moře mar, jak vyplývá zejména města. Nicméně jméno vlastní pochází od Santa Juliana, jehož ostatky jsou uloženy v klášteře a kostele Kolegiata, zde právě v Santillánu, bývalém benediktinském klášteře. Prostě, že jedou takhle po Portugalsku nebo po Španělsku a ubytovávají se jednou v hradu, jednou v zámku, jednou tady v takové posádě nebo v tom paradoru. Je to romantické, takže... Tak toto je několik záběrů tady z místní výstavy umělců. Takto se tady renovuje staré budovy, udržuje. A tady nakoukneme ještě do dílny řemeslné, pravděpodobně zde vyrábí nějaké starožitné nábytky. Projíždíme národním parkem Peacock de Europa. A dostáváme se do Covadonga. Je to poutní místo s bazilikou Panny Marie. Zde začala rekonkvista španělská, tedy vyhánění Maurů ze Španělska. Údajně zde právě na tomto místě vizigotský šlechtic a první král Asturie, zvaný Pelayo, zde svedl vítěznou bitku, nebo spíše takovou šarvátku v těchto horách
A právě u tohoto místa Covadonga v roce 722. Nahoře je jeskyně Panny Marie. Hned vedle oltáře po pravé straně je to hrobka asturského krále Pelaja. Pod touto jeskyní, takovém srázu až úplně u vody, je pramen. Možná také Panny Marie se jmenuje, nevím přesně. A říká se, že kdo se s ní napije, má šťastné manželství, tak musím rychle se napít. A teď půjdeme ještě do kostela, se podíváme, jen tak v rychlosti. Toto je nadmořská výška. Toto místo vlivem moře má vlhké klima. Každé ráno se objevují mlhy, později sluníčko, které má za následek stále svěží zelenou barvu. Odpoledne opět se dá do oparu. Po udržení Asturského království v 9. století zažehl plamen, který rozšířil křesťanství v této oblasti. Byl zde vytvořen nový prerománský architektonický styl výstavby nejen náboženské architektury, mosty a různé jiné stavby. Jeho největšího úspěchu bylo, pokud můžeme se pát dodnes, na těmito zachovalými kostely, které jsou právě zde nedaleko města Oviedo. Je to kostel Santa Maria del Naranco. A potom je to kostel San Miguel de Lillo. Že ta jedna věž je dokončená, ta druhá dokončená není, nebo to skoro nezačata. Čili je to takové asymetrické všechno. Jen pro upřesnění, opravdu stojíme před katedrálou Božského spasitele, nebo také Salvátora. Tato katedrála zobrazuje řadu architektonických stylů, od prerománského k baroku, včetně románského a renesanční části. Protože vlastně byla založena už v roce 781, postupně byla obnovována a neustále rozšiřována. Kde jsou ty sloupy s těmi apoštoly? Co se vykryli? Součástí baziliky je i svatý dům, neboli Santa Camera. Je to místnost s uloženými ostatky svatých i některých panovníků.
prvním patře se nacházejí sbírky posvátných pokladů a relikví. Tento byl postaven v roce 884 až 885. Dnes začínáme šestý den našeho putování. Nacházíme se ve městě León, kde jsme byli taktéž ubytováni v hotelu v centru města. Toto město není úplně nějak malé. Má okolo 140 tisíc obyvatel. Je hlavní město v provincii, které se nazývá taktéž León. Teď jsme přibližně v centru města. Prohlížíme si takový plastický model budov. Vidíme hlavně dominantu katedrálu Santa Regina, baziliku San Isidor nebo klášter svatého Marka. Za zmi stojí i dům, kde právě stojíme před tímto domem, takzvaný Casa Botines. Je to dům, jehož autorem je architekt Antonio Gaudí, což je katalánský architekt, který je představitelem secese z roku 1889. Sám autor nikdy tento dům nespatřil hotový, protože pro nezhody s místními staviteli odešel z Leonu pryč. Stavba byla přesto dokončena. Dnes ještě uvidíme biskupský palác v Astorgu. Jeho největším dílem je katedrála Santa Familia v Barceloně, kterou stavil od roku 1914 až do roku 1926, kdy zemřel tragicky, přijela ho tramvaj. Jeho přáním bylo, aby byla postavena čistě z darovaných peněz, proto se staví dodnes a bude hotová až v roce 2026. V současné době probíhá proces Gaudího svatořečení. Na jeho památku jsme viděli zde několik takovýchto sousoší Antonia Gaudia. Navazujeme na severní svatojakubskou cestu do Santiago de Compostela a proto nacházíme v chodníku takové zasazené značení. Jsou to mosazné mušle, které označují směr k nejbližší katedrále. Vždycky, když přijdu před takovouto stavbu, jako je tato katedrála Santa Maria Regina, mám pocit až úplně zatajeného dechu. Je to zkrátka nádhera. A když si představím, že to bylo postaveno ve 13. století, v rozmezí let 1225 až 1285, zhruba nějakých 60 roků, žasnu nad uměním této doby. Nádhera propracování detailů. Říká se, že stavba byla velmi ovlivněna průchody poutníků z Francie touto severní poutní cestou do Santiago de Compostela, kteří přinášeli a vlastně takovým způsobem ovlivňovali francouzskými prvky tuto stavbu. Návrh i stavbu provedli architekti bratři Rohanové, no a toto je vlastně východní strana. Interiér katedrály působí možná až stroze, je v takovém až temném šeru, možná proto, aby vynikly prosvětlená skla vitráží oken hrajícími nádhernými barvami. Představa manuální výroby barevného skla ve středověku, preciznost odstínů, které přežily 8 století, působení například slunečního UV záření a jiných vlivů, je to vlastně největší sbírka skleněných vitráží zde na světě. Takže tady jsme u východní strany, toto byla severní, to je severní portál, který není vidět, protože to je obestavěno tady tou obrovskou budovou, která souvisí s celou katedrálou. Tady se podívejte a vidíte zbytky
římského a následně tedy středověkého opevnění, které bylo kolem celého toho starého města. Ono není moc vidět zevnitř, protože tam jsou všude baráky přistavěny. Tady vidíte, že mezi to vestavěly taky domy, takže taky to není moc vidět, ale je zachované tady. Takže ta katedrála stála vlastně na jednom rohu toho městského opevnění. Tady jsou typické prvky té vrcholné gotiky, ta zdobnost, takové ty takzvaná flamenková výzdoba se někdy říká, takové ty věžičky. Potom chiméry, nebo chrlíči se tomu říká, tam takové ty chiméry, které třeba na Notre Dame v Paříži, klasické. Ono to nebylo samoučelné, někde to byly vlastně vody, prostě spadlo to vodu. První mají prázdné, jinak tady vždycky, každý den bývají trhy, máme stánky, tam jsou masažisty, prostínu a síraři, tady prostě se to na ovoce, zelenina, hořišky, tam v tom rohu v podloubí většinou podávají živé králíky, slepice a podobně, takže typicky tržní jako náměstí města. To je města, protože tam mají tak ukazují. A toto je radnice, stará budova radnice, historická. A zase typicky španělské náměstí s mokouhy a s těmi balkóny propojenými k tomu, aby se tady dělali sledovat bičí zápasy, popravy a jiné radovánky. Teď se rychle přemístujeme a procházíme trhem sběratelů, u nás nazýván jaký bleší trh. Nejstarším leonským kostelem a zároveň i místem posledního odpočinku leonských králů je královská bazilika svatého Izidora. Tato byla postavena v roce 1063 a je to taková nejkomplexnější románská stavba ve Španělsku. V průběhu dalších staletí na ní zanechaly stopy i gotika, renesance i baroko. Oba portály jižního průčelí jsou čistě románské. Bránu odpuštění zdobí reliefy zobrazující na nebevzetí Panny Marie, snímání z kříže a tři Marie u prázdného hrobu. Tato však je stále zavřená, takže vstupujeme hlavní bránou vyplněnou plastikou beránka a scénou představující obětování Izáka. Sochy svatého Izidora a svatého Pelaja po stranách a znamení žerokruhu doplněná postavou krále Davida jsou další tématy tohoto románského portálu. Královský znak a socha biskupa Izidora ze Sevilly, jehož ostatky byly z obavy před maurskými dobyvateli v roce 1063 převezeny ze sevilské katedrály právě do Leonu, se nad tímto portálem objevily až v 18. století. Největším magnetem baziliky je však královský panteon, nacházící se v nádherném sloupovém sále, který dal vybudovat k tomuto účelu Ferdinand I. První pohled 11. století. Klenbu tohoto vznešeného místa pokrývají od druhé poloviny 12. století jedinečné románské fresky, kromě nejrůznějších scén z Nového zákona se tu objevují i motivy rostlinné či takový kuriozní kalendář představující v obrazech polní práce v jednotlivých měsících. Pod touto originální výzdobou jsou umístěny sarkofágy 23 leonských králů a králové, 12 infantů a 4 hrabat. Nemůže být důstojnější místo posledního odpočinku. Malby se dochovaly a dodnes jsou ve výjimečném dobrém stavu. Jsou nazývány jako románská Sixtinská kaple. Odborníci říkají, že jde o nejlepší románské nástěnné malby v Evropě. Procházíme leonskými ulicemi. A už narážíme i na Kuky de Santiago, postavení zjistí, kteří třeba takto odpočívají. Toto je důležitá leonská křižovatka ulic. V
včera večer s obrovským dopravním ruchem a dnes je 1. máj, dopoledne naprosto ticho, skoro žádné auta. Ta okna teda obdélníková. Nejprve to bylo vyhlášeno jako národní historická památka a pak tedy následně z toho byl zbudován ten luxusní hotel. Opět to souvisí se svatojakubskou cestou. Na těchto místech stál původně kostel se špitálem na té svatojakubské cestě, který byl postaven ve 12. století Doňou Sančou. Doňa Sanča byla dcera z králu. Začátkem 16. století klášter potom tak schátral, že málem došlo k jeho zboření a byl přestavěn. Takže stavba doznala změn, ale dneska to je bráno jako rané renesance. Stále jsme ještě v severním Španělsku. Naše další zastávka je město Astorga, patřící ještě do provincie León. Nacházíme se na trase severní francouzské svatojakubské cesty. Toto je katedrála Astorga, pocházející asi zhruba z 15. století, původně gotická stavba, později dobudovány ze prvky pozdějších stylů, například barokní věže a podobně. Interiér tvoří vzácná sochařská díla vlámských a španělských umělců. Jelikož uvnitř baziliky byl přísný zákaz natáčení a fotografování, jsou tyto obrázky pořízené pouze z internetu. Hned vedle baziliky je stavba autora Antonio Gaudího, biskupský palác, který po dokončení byl přijat z rozpaky a nikdy tato stavba nesloužila původnímu účelu, nýbrž slouží jako dnes jako muzeum. A nyní se naše cesta točí směrem k Atlantiku. Projíždíme takovou pustou krajinou, plnou zeleně, podobné jako v Irsku třeba. Dnes nás čeká ještě návštěva města Luga, která je vyznámá tím, že jsou zachovalé římské opevnění, a na závěr to bude Santiago de Compostela, ale to si necháme až do dalšího dílu putování, to už by se nám nevešlo na naše DVD.